Nedávno jsem četla jednu docela zajímavou myšlenku, která mi úplně utkvěla v hlavě a zněla zhruba nějak takto. Jsme příběhy, které o sobě vyprávíme. A čím víc jsem začala tady na touto myšlenkou přemýšlet, tím víc mi jako začalo docházet, jak je to jako strašně pravdivé a kolik lidí, včetně mě, žije podle nějakých příběhů, které o sobě vypráví a už třeba jako vůbec nejsou pravdivé. Když se nad tím zamyslíš, tak spoustu věcí, které my o sobě jako vyprávíme, tak my považujeme za fakt, ale faktem jako to vůbec není. To jsou jenom nějaké věty, které jsme si kdysi v našem životě vytvořili a od té doby je jenom opakujeme. A vlastně nás nikdy nenapadlo je nějak zpochybnit a zeptat se, jako zda jsou skutečně pravdivé. Cílem dnešního videa je tady tyto příběhy zpochybnit, podíváme se na to, odkud pochází a hlavně, jak je můžeme začít přepisovat. Tak pojďme na to. Když jsem přemýšlela nad nějakým mým osobním příkladem, který bych dala tady do tohoto videa, začalo mě bohužel napadat jako až moc jako příkladů, což mě úplně jako znejistilo. Každopádně pro účely tady tohoto videa jsem vybrala jeden, řekla bych, docela neškodný příklad, což je můj vztah ke sportu, což je docela taková vtipná kapitola. Já jsem se v podstatě celý můj život identifikovala jako člověk, který prostě není sportovní typ, jako člověk, který nemá rád sport, nemá rád pohyb. A když jsem začala přemýšlet nad tím, odkud se tady tohle jako vlastně vzalo, tak mi došlo, že to pravděpodobně vzniklo už asi někdy na základní střední škole, kdy jsme měli nějaké hodiny tělocviku. Jako řeknu vám to takhle, mě to tam prostě moc nešlo, jo? Já jsem to moc neměla ráda, mě vadil prostě ten hluk, ten křík, ta ozvěna, ten smrad, ta agresivita, soutěživost, jako tohle nebylo úplně jako pro mě, takže mi to moc ani jako nešlo a samozřejmě mě potom i spolužáci vždycky vybírali jako úplně poslední do týmu. A zhruba někdy v té době se mi prostě v hlavě usadila tady tahle myšlenka, že já prostě nejsem sportovní typ, sporty nejsou pro mě, já jsem prostě jako kreativní a jako sporty to je prostě úplně pod můj úroveň. Co je jako zajímavé, já jsem tady tohle vlastně za celý svůj život nikdy nespochybnila. A proč bych to jako taky dělala? Jako dávalo to dokonalý smysl, jo? Prostě dostávala jsem ty důkazy jako prostě v každé hodině prostě tělocviku od všech spolužáků, učitelů, prostě, že jsem jako loser na sporty, tak proč bych to jako zpochybňovala? Takže já jsem si prostě v hlavě jako zafixovala teda, že já nejsem jako sportovní typ a ke sportu lomeno pohybu jsem si našla cestu až hodně dlouho po škole. Začala jsem jako zkoušet různé jiné druhy pohybu. Začala jsem cvičit jogu, pilates, začala jsem chodit do posilovny, cvičila jsem doma. A mně jako najednou došlo, že jako mě i ten pohyb baví. Mě jenom nebavily kolektivní sporty, ale jako to neznamená nutně, že jsem jako prostě antitalent na jako sportování a že bych jako neměla se prostě hýbat. Co je na tom příběhu prostě nejsmutnější je, jak jako dlouho jsem si opakovala tady tenhle příběh pořád dokola, žila jsem v tom, brala jsem to jako za pravdu a až teprve jako nedávno mě jako napadlo tady tento příběh nějak zpochybnit. Klidně mi napište do komentářů, jestli i vy máte nějaký podobný příběh, kdy jste si až moc dlouho opakovali nějakou neúplně pravdu o sobě. Pojďme se teď podívat na to, proč tady tohle děláme, proč si sebou nosíme nějaké příběhy, které jsou prostě staré, neaktuální a občas úplně nepravdivé. Psychologové tady tomuto říkají narrativní identita, což zní docela komplikovaně a odborně, ale ve skutečnosti je to docela jednoduché. Jo? V praxi to znamená to, že my v hlavě si neustále vytváříme nějaký příběh o nás. My si všechny naše vzpomínky a zkušenosti zasazujeme do nějakého příběhu. Znamená to v podstatě to, že my si neustále vytváříme nějaký příběh o tom, kdo jsme, co jsme zažili a kam směřujeme. A tak si jako propojujeme naši minulost, tu přítomnost a nějaké představy o budoucnosti do nějakého jako komplexního příběhu o nás. A díky tady tomuto příběhu my máme pak pocit, že náš život má nějakou kontinuitu a směr. My si jako neuchováváme ty naše vzpomínky jako nějaký seznam nějakých jako faktů. My si ty zkušenosti zasazujeme do nějakých příběhů. No a z tohoto logicky vyplývá to, že my
objektivně nejsme schopni jako hodnotit tu realitu, protože je až moc zkreslená tím naším vnímáním a tím naším mozkem. Protože co dělá ten náš mozek? On v momentě, kdy už my si o sobě utvoříme nějaký ten příběh a kdo jako jsme, tak ten náš mozek se snaží jako pak najít i nějaké důkazy, které ten příběh jako podpoří. Takže on si jako vybírá, co jako vezme jako tu vzpomínku a co ne. Tady tomuto se říká konfirmační zkreslení a v podstatě to funguje tak, že pokud jsi například jako introvert a cítíš se jakože ve všech situacích prostě jako trapně, pak jako každý jako nepovedený small talk, každý jako trapas, každá jako situace, tak jako všechno tohle si jako budeš spíš pamatovat a naopak všechny ty jako interakce, které jako byly v pohodě, tak ten tvůj mozek jako vyřadí, že to jako prostě není úplně relevantní jako vzpomínka a to by jako zůstanou jenom ty důkazy o tom, že skutečně jsi trapná. A jak ti asi došlo, právě tady jako vzniká ten problém. To, že ten příběh, který my si o sobě jako vyprávíme, tak jako není vždycky objektivní pravda. Jo, je to jenom nějaká interpretace nějakých jako situací, co se nám jako přihodily a staly. Ale často ta interpretace za prvé je prostě zkreslená a za druhé častokrát vznikla už hodně dávno, kdy jsme třeba byli děti, kdy jsme jako dospívali a od té doby jako nás nenapadlo prostě se nad tím zamyslet a jako zpochybnit to. Zkus se teďka schválně zamyslet nad tím, jaké příběhy si sama o sobě nejčastěji vykládáš. Většinou jsou to nějaké krátké věty typu nejsem kreativní, nejsem sportovní, jsem špatná na čísla, nejsem prostě sebevědomý jako člověk a tak dále a tak dále. Možná ti nějaká taková podobná věta už přišla jako na mysl, možná i více. Zkus se teďka na chvíli zastavit a zamyslet se, od kdy a odkud tady tuhle větu jako znáš. Pojďme se teď podívat na to, odkud ty naše příběhy nejčastěji přichází. Já osobně, když se podívám na moje příběhy a takové ty věty, které o sobě jako ráda vykládám a zamyslím se, jako odkud pochází, tak mi z toho jednoznačně vychází, že je to období právě školy. A myslím si, že to tak bude mít jako většina lidí, protože to je jako fakt období, kdy my se jako hodně formujeme a kdy nás jako hodnotí spoustu lidí, kdy nás hodnotí jako naši spolužáci, učitelé, rodiče, kdy my se formujeme a dostáváme právě často takové ty různé nálepky, jako ten bavič, ta chytrá, ta kreativní a tak dále. A co je jako problém tady těchto nálepek, co my dostáváme právě během toho dětství a dospívání je, že ji častokrát dostaneme i na základě nějaké jedné ojedinělé jako situace, jo, že se nám třeba nepovede nějaká prezentace nebo něco, nevím, jo. A pak se to jako s náma táhne strašně dlouhou dobu. Většinou tady tyhle nálepky prostě dostáváme v nějakém určitém jako kontextu za nějakých určitých okolností. Ale je jako jednou v životě ty okolnosti a ten kontext prostě zmizí, ale ta nálepka nám jako zůstane. A co mě tady na tomhle tématu jako asi úplně nejvíc fascinuje, to jako proč jako ty příběhy více nespochybňujeme, proč je víc nechallengeujeme a proč je jako víc neprověřujeme. My lidi to umíme, my to i děláme, častokrát jako opravdu hodně zpochybňujeme ten svět kolem nás, neustále prověřujeme jako informace o tom našem okolním světě, ale už to tolik neděláme jako sami u sebe. Kdyby měla třeba jako 15 let starou mapu, když jako já vím, že nikdo jako už fyzické mapy jako asi jako sebou jako nenosí, jo, ale je to příklad. Kdybys měla 15 let starou mapu, tak jako podle ní jako asi taky někam nepojedeš, protože víš, že se mezi tím toho spoustu změnilo, že se postavily nové dálnice a tak dále. Nebo kdybys měla jít třeba do restaurace, kde si třeba už někdy jako v minulosti byla, ale jdeš tam jako znovu po 10-15 letech, tak se jako taky podíváš na meníčko, aby si jako zjistila, jak se jako změnila ta nabídka, jak se změnily ceny. Jo, ale ty informace o nás, ty prostě přijímáme jako úplně neměnný jako fakt. Proč je jako tady tohle vlastně problém je, že my se tady těmito příběhy jako zamykáme tím, že my si jako říkáme, že já nejsem ten typ, co dělá toto a toto, já jako nemám buňky na tady toto a toto, tak my se tím jakoby zamykáme před nějakými určitými příležitostmi.
Ale my se na to můžeme dívat i vlastně z druhé stránky. A to je ta, že my zůstáváme vlastně i v nějaké té naší roli, zůstáváme u věcí a aktivit, které prostě děláme jenom ze zvyku. Jo, protože my si říkáme celý život naopak, že já jsem jako kreativní a umělecký typ. A přitom jako třeba ta kreativita nám už posledních 10 let úplně chybí. Už jsme 10 let jako nic nevytvořili. Ale my sami sebe pořád jakoby zamykáme v tom, že my si říkáme, ale já jsem jako taková, i když to už třeba jako dávno není pravda. Jo, takže nejde jenom o věci, které si říkáme, že prostě neumíme, ale i naopak. Jde i o věci, které děláme, protože jsme prostě takový. A možná tě už napadají i nějaké příklady z tvého života, jo? Možná hraješ jako na klavír třeba od 7. Možná jsi byla vždycky ta, která jako vždycky všechno organizovala. Možná jsi byla ta kreativní. A většinou nás tady v tomhle jako hodně i jako potvrzuje a utvrzuje jako to naše okolí. Fandí nám. Něco uděláme prostě, když je nám prostě 10. Všichni nám zatleskají, jo, ty jsi strašně kreativní a pak ti to tak jakoby i pořád říkají, jo, ty jsi tak kreativní, že se jako v tom prostě zamkneme, i když to jako není prostě už dávno třeba pravda. Vlastně ta věc se stala tak silnou součástí tebe jako tím, kdo jsi. Všichni tě tak jako znají, všichni tě tak mají jako zaškatulkovanou v té škatulce, všichni tě v tom jako podporujou. A ty sama se tak vlastně taky vnímáš. Chci, aby ses teďka opravdu zamyslela nad všema věcma, které ty ve svém životě děláš a zamyslela se nad tím, jestli ty věci děláš skutečně, protože máš ráda, nebo proto, že je to prostě nějaká tvoje jako identita a vlastně nevíš, co bys bez toho jako jiného vlastně dělala. Co je jako dobrou zprávou je, že tady ty příběhy, co my si o sobě vyprávíme, nejsou jako někde napsané černé na bílé a oni se můžou měnit, i když se nám to tak třeba v tu chvíli nezdá, tak se můžou měnit. A občas k tomu dochází více přirozeně a občas na to musíme jako více aktivně pracovat. Kdy dochází k tomu, že se tady tyto naše příběhy jako bortí, tak je většinou třeba cestování. Možná to taky znáš ze svého života, kdy například jdeš někam na nějakou dovolenou nebo jdeš do zahraničí a najednou jsi v cizím prostředí, kde tě prostě nikdo nezná, kde nikdo jako tě nemá zařazenou do žádné škatulky, tam nikdo jako neví, že ty jsi ta tichá, ty jsi ta, co se neúčastní nějakých debat vážných, jo, nikdo neví, že jsi ta nesportovní. A vlastně tam začínáš jako s takovým čistým štítem. To cestování jakoby hodně boří prostě ty hranice toho, kdo jsme. My přicházíme o ten kontext a najednou jako zjišťujeme, že jsme třeba možná jako ve skutečnosti trochu jiní, když jako se odprostíme od toho, jak nás jako i definuje to prostředí, ty vzpomínky a tak. Najednou se prostě bavíme s novými lidmi, zkoušíme úplně nové věci, děláme prostě fakt věci, které bychom jako doma jako normálně neskoušeli. Což je jako úplně skvělé a strašně osvobozující. A za mě je to třeba jako důvod, proč třeba já tak jako ráda cestuju, protože se jako skutečně velmi snadno jako dokážeme sami sebe jako lépe poznat. Samozřejmě není jako v našem běžném životě jako reálné pořád někam cestovat, abychom se poznali, tak abychom se přestěhovali někam jako do zahraničí nebo do nového města. I když jsou to jako situace, které jako tady tohle jako tak asi nejvíc jako nakopnou a urychlí. Pojďme se teď konečně podívat na to, jak můžeme s těmi našimi příběhy pracovat a jak je sami můžeme aktivně přepsat i v pohodlí našeho vlastního domova, bez toho, aniž bychom někam museli cestovat. A úplně prvním krokem je identifikuj ten příběh. Ty příběhy jsou docela zákeřné v tom, že se jako na první dobrou jeví jako fakta a ne jako příběhy. Takže klíčem je se jako rozlišit mezi tím, co je fakt a co je jako jenom nějaká tvoje ta interpretace. V podstatě, co ty můžeš jako udělat, je, že si budeš všímat těch svých myšlenek a vět, které začínají stylem já nejsem ten typ, já nemám buňky na toto,
To já prostě jako nedělám, nejsem. Klidně ti doporučuji si ty věty někam jako všechny zapsat a pak si jako každou vzít a zeptat se sebe, je to jako fakt, nebo je to věta, kterou jsem si opakovala až moc dlouho na to, abych jí jako uvěřila, že je tím faktem. Za druhé reinterpretuj tu minulost a určitě to jako není o tom, že ji jako přepíšeš, ty jako nemůžeš měnit už věci, které se staly. Věci se staly a to je jako fakt, ty nemůžeš jako popírat to, co se stalo. Co ale můžeš udělat je, že se jako na to podíváš možná jako z jiného úhlu pohledu, podíváš se na to znovu, na tu stejnou situaci tvýma dospělýma očima, a zkusíš jako vymyslet pro tu situaci jiný jako závěr. Když to teďka jako vztáhnu třeba k sobě a k tomu mému příkladu ze začátku, jo? Já jsem jako byla špatná ve skupinových sportech. To je jako prostě fakt. To já jako nemůžu jít zpátky a podávat nějaké lepší výkony. Já jsem v nich byla jako objektivně špatná, jo? Ale to, že jako nemám ráda nějaké skupinové sporty, prostě neznamená to, že nemůžu mít ráda individuální sporty a jako skutečně to tak je. Takže já jsem ale jenom z toho, že jsem byla špatná prostě ve vybíjené a vždycky mě jako vybírali jako poslední do týmu, tak jsem z toho udělala prostě story, že nejsem jako sportovní typ. Vlastně mě ten sport ani nebaví, protože jsem prostě tím potřeba ochránit jako to svoje ego. Když se znovu na to podívám, tak zjistím, hej, ale jako tobě šly v tom tělocviku jiné věci, tobě jako šlo jako prostě běhat, tobě šla atletika a tak dále. Takže je to o tom podívat se na tu stejnou situaci jinýma očima. A za třetí, pozbírej nové důkazy. Ty potřebuješ mít nějaké chování jako důkaz. Ty příběhy se nemění jako nějakým přesvědčováním. Proto já osobně jako nevěřím pouze jako v afirmace, bez toho, aniž by jsem jako dělala nějakou jako reálnou činnost. Jo, abych se jako reálně i fyzicky přibližovala k tomu cílu. Jenom afirmace nestačí. A tohle je možná nepopulární nástroj, ale já si myslím, že občas můžou naopak i uškodit. Protože pokud ty si jako vykládáš něco, co víš, že není pravda, tak si tím jako vytváříš v sobě nějaký vnitřní nesoulad a na konci dne jako se sama ve vlastním životě cítíš jako největší jako lhářka. Pamatuj si, že všechny ty příběhy se mění prostě jenom skrze nějakou akci a on to nemusí být nějaký super velký krok. Jo, ty můžeš jako podnikat prostě nějaké malé kroky a sbírat nějaké malé důkazy, jako které vyvrátí prostě ten starý příběh. Jinak přesně na tady toto téma o sbírání tady těchto důkazů a proč je to důležité, mám úplně samostatné video, tak se na něj když tak mrkni. Možná tě teď napadá, proč to jako vlastně vůbec řešit, proč jako zpochybňovat něco tak základního, jako to, kým se cítím být, proč jako dělat něco tak jako nepříjemného, jako je se šťourat jako v nějakých jako příbězích, které si jako vykládám. Za mě je to možná nejúčinnější jako nástroj, jak se někam v životě posunout, jako člověk. Ty se najednou přestaneš nechat definovat tím, kým jsi byla jako dítě, kým jsi byla, když ti bylo 15 a začneš jako objevovat, kým jsi skutečně dnes a kým se ještě můžeš stát. Na závěr tohoto videa ti jenom připomenu to dnešní cvičení. Sepiš si někam na papír všechny příběhy, které si o sobě vykládáš. Některé z nich budou pravda, ale některé z nich možná ne. Podívej se na každý ten příběh, který si o sobě vykládáš a zkus si zhodnotit, který jako je a není pravdivý. Klidně mi napiš i do komentářů, které příběhy si ty jako o sobě vykládáš, čím se ty třeba nechala jako dlouho definovat. Může to být věta, kterou o tobě říkalo tvoje okolí a ty jsi jako přijmula jako za fakt a za součást jako tvojí identity. Já doufám, že vás toto video bavilo. Mně 100% ano, protože je to jako téma, které mi přijde extrémně jako fascinující a zajímavé. Pokud se vám to video líbilo, určitě mi nezapomeňte dát like, poslat toto video nějaké kamarádce, kamarádovi, kterému by mohlo přijít třeba užitečné. Pokud ještě neodebíráš tento kanál, nezapomeň ho odebírat a já se na vás budu těšit zase za týden u dalšího videa. Tak čau!